A chci vraždit lidi. Tank party sponsoring Y. Say hello bych to rád my vole video. Party will be sitting in front room. Mars, Hello. it makes a TP on us. I mean, we are not upstairs. You're not upstairs anymore. No. The fucking game TP us. That's fine, that's fine. Can we go to the whale? Že máme prostě stát tady, jo. No. The whale is not going. We will just proč use je tady jenom Sarus, Venom? it's fine. Koho znám? Just get ready. Like Fortes, go outside Dobrý, to balmy. with others right now. Okay. Carrier is up. You got TP as well. Jumper spawned on B1. Okay, go for the jumper golem. Honestly, go for the jumper golem right now. Takže prostě tady, když se někdo objeví, tak ho zabijeme. A tak Hej, pojďme tady takhle doleva. Covenant, no, Když- not really. Like go to the walls and defend the lever on the walls. Everybody go to the walls and defend the levers on the wall. Assassin parties go for the jumping golem. A Right now, protecting go the ready for levers jumping on golem. walls máme. Everybody else Ano, go ano, back to the jdeme, walls jdeme. and defend the levers on top of the wall. Tady můžeš vzít hook, nemusíš běžet po schodech. Anyone who is not sewing Y or G, please stay back because I have no eyes on the back right now. I'm trusting you guys. Tady máš jít za tu páku. I repeat. Yeah, go inside. Tak už si mě pěkně nastákuj, Kelsey, to je ono. Mars, you ask us to focus on the jumping golem, right? Yeah, all the assassin parties focus on jumping golem. Okay. Mages will be sitting on the wall, on the outer walls. For sewing Y and G will be sitting on the walls and bombing everything. Okay, overthrown. Go help in the outer walls. Go help outer walls. Overthrown. Covenant will stay on. já jsem to posrala teď. On ping 10 and 11. Everybody from overthrown, except that no. party that needs to be on Suas, by the way. Except the party from Suas. Ten please. 11, Like we cannot leave Suas alone. mogel zase zpátky. Covenant will stay on ping Bčko 10 na and 11. PlayStationu. Overthrown. Vás? Soft Y and soft G and outer walls defending the lever and bombing. Což je, Kubo? Assassin party will be killing all. You will. On říkal follow the Bčko, party ale na golem PlayStationu to the nemáš left, Bčko, to the ne? left. Já taky nemám Bčko, tak všichni se víme, co to znamená. Ne, že jsem jenhle rozčiloval, že máš kolovat to, co mají lidi nabindovaný, kurva. Říkal, že? Kurva. Říkal Jožo, ne? No. No, je. Jo, Ale já Jožo si je myslím. toxický, že jo, prostě on jenom snaží Právě. Já nebudu Víš vám co, dávat Sašo? Jdi do prdele. kliklat, vy. Já nevím, co tady teďko budeme dělat, popravdě. Čekat. Nic. Ale Ale jestli chceš nějakou srandu Information, because a I'm drámo, not tak there. pojď zatáhnout za ty páky tady se mnou. to ne, ale jako tam naše gilda fajtí venku, ty vole. Ano, Ne, Balmy, Hoka, Frské, všichni jsou tady. Don't give me information all at once, please. Prostě, hele. Jamal, 12 Freči. Těch 15-20 lidí tady nejsou všichni. No, protože Michaelova grupa hantí venku. Já, Oni že on si oni může hátit skvěle venku, ty vole. Oni na to byli ale signutý, holding víš. the walls, right? Yeah, we're holding. Okay. Chill, no, bro, ale my chill. jsme jako vždycky určený na prdelní práci. Tak Jak se Jak tam tam neboj, musíme že to my bránit, ten castle. ať mě nebolí nohy. No aspoň mohli do toho vnějšího Seaverse, ty vole, tam. Pojďte tancovat. Covenant carrier coming to walls, protect it. Fight it. No, tak ten. A všichni jsou tady. No, Máme protected. There was. How's the Can we jumping nuke going the looking? column? The carrier? Can we nuke it? Každý říká něco jiného. Yeah, Jo, just no. call, Mike, just call. Hrozně dobře to kolovali ty. Tady nějaký týpek.
ať už Okay, Zily a side. ještě Follow that kontroloval guy. West, jo. West. Bylo epic. Vesta jsem nezažil teda už no. Fakt ne, jo. Já když jsem se Bylo- připojil, tak už nebyl u Furie. To se mu narodilo to. I bot. Pak se mu narodil kebab a... No. I Kam have kde information about jste? Suez. Please take a look. You see Michael, where the fuck is my party? Got rain. I don't know. Okay, SUA parties go outside as well. Jdeme, to jsme my, ne, CV party. You can leave. Everybody who is at SUAS, get out to the outer walls. Ano. Co řekli? Taky Suas, Covenant, vole. they got new carrier golem. Covenant Carrier Golem. Corben parties go outside as well from Covenant. Your staff bow, I don't know your Skáču party, dolů. but if your staff bow party go outside, only you from Covenant. I'm sending out more people, Napravo, vyhněte but se we trupy still doleva. need to be careful, guys. Like there are some people getting in, a few Come on, what the fuck, kam sneaking in, jdete? so we have to Skáču be sem. careful, guys. Nejsem si úplně jistý. We have Jade here. Jo, teď tady i Good. bojujou naši. Where is Herbert, Ferrago, where's my tank party, by the way? Dáváš provázky, Kubo? Tank Avam. party should be in throne room from Soaring Wine. Party 1. Oh, they're all off. Good. Okay, Jade, Jo, že dělají Sue klampy, jo? and Argo, I don't see Argo there. Guys, I need more people from Covenant on the respawn, please. I'm in the central rush. Mi dohýlujte, já jdu zase zpátky nahoru, jo? Chcete je ňuknout nahoře? There's someone up Dobře, Nuku. there, right? You saw him. Říkal, že potřebuje nízko Covenantu, aby zůstal vevnitř. No a ten Central Rest, ne, myslel? Yeah, he tried to go to the sewers. Dobrý, tak. Nebo ten... Bojujte co nejhodlivěji, regroupneme se na tom na... Lilia party, So go now- outside to the walls. Lilia from Covenant, your party can No, go to jsme the v centru, walls. kam teď? Outer walls? No, máme tady být, Central Resurrection. Tam Já to se pojďu jmenuje zpátky. Pillage Zone. I'm going to, I don't, Lilia is not listening. Oh, okay, no, she's listening. Thank you. Dám si monstra. No, s Jurama nikdo Mike, can you give nepřijde. information about Jumping Golem or the HP of the There is outer wall? a wall crusher that's literally just standing there. Jumper is jumping around on B1 and there is a carrier coming in from B3 right now. I don't know, that carrier isn't moving towards the walls anymore. Okay. I don't know what the fuck it's Good, doing. good. What's the HP of the walls? Full. Full. I We're think they are holding. randoms taking the golems. Not Good, even good. lunar. Good for us, good for us. I can't send more people outside because we have like not even like we have one party right now on respawn, so I'm sorry for you guys. Akorát nevidím toho golema z těch redeb. Jsou dva, jeden je modrý, jeden je zelený. Já myslím, že za chvilku budeme vyrážet, jo, že minuta a budou se brát další kolomové. Yeah, you guys need to be also here. I'm sorry, man. Like, Denisa zařval. Ty I ne can't napravo, afford to, máme lidi to napravo. lose anyone else here, so please stay here. Whoever is here from Covenant. Ty vole, skáču do nich. Skočil jsem. Ale to je Lunar. Jade, where's Argo? Where's Argo Seal? Where is he? Oh, he's right there. Oh, fuck. Ježiš, oni se mě přitáhli tady za váma. Máš kontaktu se? Ty, do lásky budu potřebovat díly. Yeah, I saw. Yes, sorry. No, I meant in the chaos.
A já chráním centrál, jo. Mám tady úplný fight brutální. Nemáš? Kurva, já jsem super tlačil. Dáme na raju na centrálu a půjdeme spolu. Can I get an update? Because I'm bored. The lava golem is moving in. Covenant and some other liberator groups. Can we focus on it, please? Nuke it down. Jdem. My jsme liberátor group, ale okay. To je jedno. Káž dopíchnu tam na něj? If Nah. there is any spellblade groups, any liberator groups, just help out with this golem. Just jsou nuke it mě, down když as fast to as possible nastakujte so it doesn't break the holky wall. Jdeme k tomu golemu. Marsh. What's up? Možná bys měl říct, když skáčeš. I know you've Yo, put me yo, in front, but I'm going to označuju rotate skáču. between throne and the pigeon někam Ale trap jsem skočil. nevěděla, že okay? skáčeš. And if needed, as soon Sem někam as soon as it's skočím. needed, I'll Jdu. switch to my tank set. Okay, I will do this. Já myslela z těch hradeb. I'm just... Takhle, dobrý, už jsem dole z hradeb. Jdu. The wall crusher is also moving in. We need some help. There's 2 golems on the walls at the moment. Like heavy help. Pojďme řezat toho golema ze spoda. Já mám provázky a jdu trošku bokem. Nezabijou. Stáhnem to, nemáme jednoho healera? Nebo umřem a respawnem se, to bude lepší. How many people do we have here? Já jsem se stáhnul. Choose a party. Mars, we could use a bit more help on the walls at the moment, like the I carrier mean, is we have like... Já jdu not řezat even toho 20 golema. people inside, man. okay. The people outside, can we focus these golems instead of PvP? Focus the golem, Fokusovat come on, golema, guys. pojďte na golema. Like all of these people are here Erika. melee parties anyways. Ohnivýho To dobrá, obsidian. Used to have here inside. Kam jdeš ty? Kastanu ho, Guys, focus the krásně. wall destroying golem, please. Focus the wall destroying golem. It's doing way more damage. The wall is gonna break soon. Takže toho napravo. Nebo Toho kamenýho velkýho. velkýho. Myslím, že stojí i blbě, kdyby se postavil víc ke středu, tak vyničuje 2000. Ne, vytiče není tak zkušený kolemista jako já. Právě. A toho golema ale skoro nedenu. The carrier, guys. The carrier on the right side. Quick movement. Nuke on the carrier. Just bomb on the carrier. Jdu nahoru. Taky. Spadl jsem. And back to the golems. Back to the golems. Back to the golems. Tady to Rain is over in 2 minutes. Get ready for... se na toho kamenýho jdeme, jo? I think it was overthrown. Jo. It was covering the sewers, so in Okay, 2 kameny minutes jsou I need oba. to back. Ne, ohnivej. Gate is down. Okay, everybody from South Y, South G, except the assassin parties, come back to the courtyard. I will send people outside, but let's regroup inside now. Everybody Wow, from it's South bravo, Y, G, and Covenant, and Overthrown, everybody that's sent out and is not part of the assassin party, come back. Back jo, všichni Marš. back. Nothing's broken yet. Oh, Ještě je tam always. druhá brána. Yeah, that's what I'm wondering, but nothing is broken yet. Dobré. Sorry guys, you can keep staying outside. Hammer the wall crusher. The wall crusher is more pressing at the moment. Jumping golems in. It's really low HP. Okay, Yeah, jumping yeah, golem. the jumping golem is there, but it's low HP. As I was I need every assassin party right now focus on jumping golem. Follow the jumping golem. He dokážeme is jít na něj? on the left side, guys. Co je, kde je jumping golem? Tam je napravo? Jo, Nahoře? jo. No, my Ho jsme zabijou, asi- než se tam dostaneme. Dívej, co tam na ní běží. Má 3 miliony HP.
A on to už nedoskáče, on Guys, keep dostává focusing the wall crusher from the outside. Okay, the jumping golem is almost dead. He's dead. Jumping on him. Actually, don't focus it anymore. Let him come. Let him waste time. Let him waste time to us, so he can come jump to us. Já si tady vypiju mlíko za rohem, jo. Úplně před náma, my se ti nebudem smát. Everybody from Covenant, come close Jišiha to ping taky 6 jde right. od mladou. Close Like, to pin Golem 6. is almost dead, by the way. It fell down. I think it fell down. Úplně tady vůbec nemáme být. Tak jdem na tu šestku. Teď tady je i vlken. Jo. Jo. Terrain ended by the way. Covenant, Suas. Tu back. Back. The Covenant party from are you guys? I mean the overthrow. Okay, you're here. Okay. Thank you, Kevin. Aha, I mean over. Guys, paying more Už attention je to toho me. druhýho golema. Já jsem to backnul do Is Siuru. nobody on the TP side? Oh yeah, there is. Zůstávají s náma. Let's get some melees in outer walls, like in the No, plazas. jo, přesně tak, proč chodí za mnou, jako. Já jsem taky backoval, ale nestihl jsem toho zrušit. Both golems are down, there's only the carrier at the moment we're holding. Skáču mezi ně. There's a new gate Okay, crusher that's- though, incoming. Tak já otevřu tu bránu, ať je to Mě víc. tady blokuje ten golem. 20 minutes, by the way. Jsi nahoře, terču. Ne, to jsem hned vedle tebe. Teď jsem skočil mezi ně. Told you that we have. Sorry. First of all, we need to look. Co na nás běží. I'm joking. Hilfe? Hned jsem tam. Good. Marsh Eder said 1 TP. Also, I don't know what that means, but he said some in Mash 1 TP. Like, where's the TP? Eder. ¿Dónde está el TP, Eder? I need like more specific Ne, já jsem to information. nestihla, sorry Kubas. No, they're on the Okay. first castle resurrection point. Já Can se I get the vrátím. people on the walls to get ready to jump on that? Guys, we need to focus our ass. Já jsem mrtvá. Okay, we're gonna jump on them in karma. 3, 2, To dáme regroup, pojďte na hradbu. they're inside the walls, A guys. They're půjdeme Na inside hradbě, the walls. oni Už jsou jsou tady inside, lidi. jo, už jsou inside. Já vím, poslouchej mě. Pojďte za mnou na hradbu. Půjdeme na ten resurrection point, teď se tam o něj bojuje. Pojď o Covenant, tom mluví. stay here, please. Everybody who is still here and with me, stay here. Don't chase. Dobře, Adel už tam skočil, jdem za I ním. also have pojďte. no eyes on the TP. Okay, we are still To people se sem there. brát. Já mám fear. Lásky. Je to I naše. got the response. Výborně. Potřebuju tady pomoc té backlince, prosím. Nice, perník, dobře. Já neměl žádný Fucking cooldown, reaction, ale... guys. Good reaction. Já taky ne právě, no. Ale dobrá Got práce. the rats. To byly eskagoci, ježiš. And Myslíš, že se sem takhle dostali? we can move back Jo. to kill the Tak wall to zaberte crusher. někdo, ne? Jako jsou moji bývalí kamarádi z Hello Covenant to má Motherfuckers. Rajko zabraný. Ale tady to... Jo už. Jo, ty myslíš ten druhý. Připravte se u mě, zase skočím do nich víc Já tam nalevo. nejsem ještě. Lásky za Počkej 20, ještě jo? vteřinu na Rajku. Já dám první provázky. Počkej, já si První repnu skákal. jídle. Like, you pomalu guys jdu. overthrown. Yo, Pomalu. Marsh. So I don't know how, but Stakuj. Silent War is on the village point. Just send just the assassin parties from each guild. Skáču do nich. That's the cooldown lines. Are you fine with letting them be there? Send a few assassin parties like Provázky, Cortez bojujete and všichni assassin jinde. parties on Whites of G. Go to the village point free. Se k vám vrátím. Ale provázky. There are no pigs. Já. Mám já provázky. Škoda, že nebyli o Fox dřív. Sekla jsem. Mluvejte se, bojujem. They took the resurrection point again. We need some people there. I don't know, but we need it. Hele, bojujte, já jdu pomoct na ten resup point, jo? They took the pillage zone, the pillage on the left side, guys. If you want to defend it,
assassin parties again on the pillage. Já jsem mrtvý, Kubas. They are ready if you going there. So take it back, please. Got it. Na hradbách. No, on the other side, pillage is free again. Tak, máme to dobitý, pillage. A jako dohýluješ mě, prosím, nebo se ti to laglo? No tak Over 20 minutes, guys. Nebuj se. Můžete klidně teď obnovit jídla a vydržím vám to až do konce. Už mám od toho. Co na tom kilama? Hodně bídně. 12:41. 11:21. A, 11:22. Ale, carry golem, jo? Carry golem, připrav. Zprava. Skáču do něj. Jo. Tak jsem to předmět. Tady to už je dobitý, jdu pod něj. Já taky jdu pod něj. A doleva, jo? Jsem se sekla. Já jsem letěla na špatnou stranu. Dobrý. A seklo se mi to. Mě taky. Je tady běhá ta postava hrozně splašeně. Escape, zrušit. Nejde. Tak to máte Just provaci. reap up food now. Yeah, In case you forget. Zapal se o Guardiana, ježišmarja. A hele, už. Keep recapping the pillage zone, please. Anybody from assassin party? Dobrý. Krávo, teď jsem dal guillotinu asi 3. Take the pillage back. Palmi. Storm Screamer, go in, take the pillage point back. The one that we have here in front of us. Storm Screamer. Kamo ne, já nemůžu. Já jsem zrovna dostala stun. Já jsem měl taky nějaký silence nebo něco, já se nemohl castit spely. The pillage point, like. Regroup zase dáme. Like some random guy took the pillage point and he ran away. Na pravý straně rovnou. Já jsem zůstal naživu ještě. It's not resurrection. No, it doesn't matter. It's Či my si pro tebe dojdeme. Klidně trošku stáhni tady pod hradby, nebo tak se jdem rovnou u... No dobrý. Já jsem byl pod hradbama. On. Jo. Víc ještě. A je tady, jo. Já jsem spadl. Máš provazy? The resurrection in the A middle. jdem dovnitř. Left side. Left side, okay. All of the assassin parties from every guild, I want you on that resurrection point and take it back. Já se nabiju o golema. Is a lot of them? Full guild. Okay. Full guild. For soft G and assassin parties, go to that resurrection point right now. Provazy teď. Come on. Zrovna dostal ještě fokus. Freshy, you go as well. Go I to got the... their fucking, what's it called? Summergate. On the resurrection point. Okay, jumping golem, going right side. Guys, everybody, assassin parties, jumping golem. Follow the jumping golem. Ať já se tam k tobě nemůžu dostat, A sorry. chtějí fokusovat Jo. jumping golem, já ho nevidím, vidíte? Oni mě furt přitahovali. Nevidím. Podle mě vevnitř. Je, tam je jen Wall Crusher. Máme hrozný flank na nás. Behind the fucking boss. Jo. Mně se vykastrili pozdě docela. Follow the jumping We golem. don't see it. Okay, he's behind the walls, like where the levers are. Where the respawn is, where our respawn point is. Ten Carrier Golem míří k hradbě. Já jsem se spadl. Guys on the outer walls, please focus the wall breaker. I will put the ping for this right now, where he is. 13, so you know. Kde je ten golem, já už ho nevidím. Everybody Taky ne, ale viděl jsem toho chodícího a měl na sobě hodně lidí. Já taky, když jsem zemřel, ale nevidím ho teď. Jumping golem to je Pozor, Well, it's not okay. I need everybody from soft G and soft Y back to position. Overthrow as well. Assassin parties, you know your job. And then I will send more people outside. Let's regroup and then we... Covenant vůbec nehlásil, ne?
Takže my se Hlásil, no, All the asi, mages asi get volná to zábava. your position tak as well. držíme tady ten střed, We need pojďme za like ten this barák to happen a až quickly. budou v tom choku, Everybody tak já back Don't run is back, right just now. Tam musíme dát teleport. co nejvíc. Teleport, don't run, just Use teleport. the B. Tak Hey, Michael, come on. hodně. Go to your za position Michaelem and now I teda. will send more people outside. Mages get ready to bomb. Assassins get ready to hold the middle. Respawn. Ale tam Where's the zrovna jumping blbě. golem, by the way? Tak Guys mám on the jednou outer tady walls, golemy. please move back to the middle resurrection. Kill these golems. Tady nám to bude asi přebírat. Spíš toho černýho, jo? Toho lávovýho. Ať dokončí ti, ne, Kubas, budou ti končit jídla. If you Bacha, wanna dám sem. wanna tell me, it's okay, but... Okay, no, mages will not move from the balcony from now, because we have a fucking golem in front of us. We have two golems in Kam front of us. zmizel? All the mages, I want everybody... Hej, all the tady, mages, tady. on Burst the golem down, guys. yeah, Se mnou na toho golema, mages, kde jste? Přebíraj to, and oni to also přebírají assassins tady. don't see the jumping Pojďte golem, před also tu druhou release the bránu. golem down. We are with the jumping golem, but it seems he's back. I mean, he cannot jump. Okay, then I don't know. Listen, ignore the big golem, focus the red one. Yeah. Everybody focus the golem for now. Everybody, even assassin party, please. We need to focus this golem. Všichni mají quickly. fokusovat golema, jo? Pojďte sem, fokusovat golema. A ty jsi přesně kde, prosím? Vnitřní Ta gate. brána. He's not blocked anymore. He will jump to the wall. You will Běžím. jump where? You guys keep focusing that golem. I Number will- 13, number. Okay, just keep focusing the golem. Keep focusing the golem for now. Ská se mi to. Už vás to Guys, restartovat? Sobin G, get ready. Like I need everybody Ne, who to has vždycky jenom shadow step chvilku. to shadow step on stop on top of the jumping pak golem. to jde once zase he's on top pohodě. of it. Get ready to shadow step on it. You can jump. Like if you're jumping on this thing and then you jump back to the jumping golem, you should be jump on it, jump on it, jump on it, jump on him, jump on him. Everybody was shadow step. No, hey. Keep following, Crusher is keep dead. following, keep following, keep following. Tak, teď ten střed. As soon as he's jumping to the next position, you follow it. Follow. Michael, když tak nalevo od nás na těch Gods. střechách, jo? Držte se teď u mě. Good, we have two people following. Now we have to follow again, Se by the budou way. pohybovat s Michaelem. Perničku, nechceš jít teďka za mnou, prosím, podívat se? No, jdem za... Čum, tady napravo jsou lidi. No, you fall down. No, you didn't. Keep following. Okay, overthrown. To je Severin Y. And a Covenant and Soft G on position for respawn 10. Respawn 10, guys. Respawn 10. I want you on Back. respawn 10 right now. Bčko, no. How many people do we have up? Minagami, can you give me the number of how many people you have there? Bčkujeme, jo. Only you? We cannot follow the golem, Max. No, there's To znamená, one že guy nám up there, skončila there's one guy up there. sranda. A jdeme na Takže se 10. tam vůbec neměli být. Neměli, no, my jsme Měli. tady měli celou dobu stát. Ne, on He's teď despawning. říkal, že Golem is despawning, but we have one guy up there, I think. venku budou jenom ti, který, Whoever's up there, Ale he's a nevadí. healer. kteří jsou určení k tomu, aby Yeah, venku. just Nic kill jsme the guy. neposrali Jsme a se ještě k tomu tomu jsme učili. pomohli, Don't need to bother takže too much pohoda. with killing him. If he puts the gate down, just focus the fucking gate. Unless you can kill him. Don't let him summon. That's all you have to do. Don't let him summon. Yeah, he will try. Get ready. Hey, red golem. Covenant and golem's Soft coming G to on the ping gate. 10. Já tady asi překliknu na tank build a budu tam vepředu prostě... To recapovat, jo. handicapovat a pomáhat těm tankům. As soon as you kill him, A let jo, me know, please. já si myslím za ty healery, když tak. Can we have Co? everybody else focus Myslím on si, the že red tady golem on máte the třeba gate dobrý right now, spot. please? Yeah. Vás Overthrown nefokusujou and ze zhora. Soft Y and mages. Můžete Like I tady need more healovat. mages maybe from Ale nedešá. on Sovereign G. Go back to the balcony. A kluci by tady odsaď taky mohli podle mě bojovat. I různě need at takhle least těma 70, 60 hradbama. people here No, with me. to I až, don't to need až more tady bude to, Right. to až tady It's budou, only ale... going to be one summon and I can call for No you a guys. pak Yeah. se tam Co dostaneš, to se- hele, oni všichni naskáčou sem. A začnou nás vytlačovat a ty jim od té pozice od Rejky vlastně jdeš dozad spíš. A ze zhora tě nemůžou fokusovat, protože jsi tam schovaný. Okay, I can see the guy who was trying to summon maybe.
tady na to měl jako vest úplně skvělý. Gate will fall, okay? That's fine, that's fine. Plán, že nahoře byla jedna Everybody grupa a from top skákala Y na to lidi, mages and kteří tam everything chtěli hold dělat the fucking portály. gates for now. Asi budu muset restartovat hru. Assassins kde nahoře? get Já to ready furt nějak to nechápu. focus their entrance Čas, as well. asi teď jediná So every šance. time Luna tries to go Jo, in, restartuj you to, go restartuj behind. to. Nad Rajkou jakoby, jo, někde. Jo. Nahoře, That's nahoře. fine. Minagami, as long as you can stop the summon. Tam se Yeah, dá but- dostat, jo. Mhm. Cool. Ale No, musíš já nějak myslím, před že- síčem, já nevím pořádně jak. We need to get the next jumping golem, by the way. Assassin party. Look out for the next jumping golem. A proč je ten jumping tak nebezpečný, nebo to je Když se veme nějaký lídr, doskáče ti sem někam a udělá tam summoning, sem přijde celá gilda. Nebo on může dělat samon. A To on pokud jenom, to má lídr nebo advisor. oni jenom skočí dolů, otevřou si tady bránu a mají tady 4 gildy. Jumping je prostě nebezpečný v tom, že on se ti dokáže dostat někam, kam ty nemůžeš vylízt. Pokud je to advisor nebo lídr, A nebo na pokud to na portě něj tam hodí, gildu, no. Mhm. přesně tak. A ta gilda, když tady otevře brány, tak ty už je tady aliance najednou. A oni to dělají ještě tak, že postupně si každá gilda té aliance I berou think the gate is already toho open, jumping guys. golema a pak tam mají So na overthrown, konci Sovereign Y, všichni focus on the klidně gates for jako now. z portálu. Sovereign G, Covenant, I want you to stay for now on Ale za ping mě to 10. není jako nejlepší I will move Does the around a guy- few parties. Nejde ta hra Does the guy up top have a staff on him? Co? Nejde hra vypnout ta hra. To vyškubni z elektriky. A vidím, že všechny And hradby Gami, už if jsou you have a staff, rozbitý. you can pull us up, by the way, yeah. Nah, he's not gonna swap. Like, he cannot swap. He needs to Jsem začal běhat cancel the card. konečně. Máme kolik? Mila, 13 go minutek. with your party to the gates. Už jenom jo. Kolik máte kill? No jako 15-21, nic moc. 15:32. We could actually What? give 2059. Manigami advisor so he can summon, but Jsou ty tancí, no. A já mám cripple byl, like, right já now mám it's working jakoby like to. this. Like, we can leave it like this. Máš SNS-ko? Máš. Hele, já na MX těchto Ela. velkých eventech nikdy nebudu mít hodně killů, protože mě fakt omezuje ten výkon toho PSK, no. Tarkan, go with your party to the gates, please. Chápu no, chtěli to přijít na PCčko. We Tělo, can hook him. We can hook him, maybe. Oh, almost. ty vole, cože? Jsem se like. Že bere někdo za pak. Fancy to tady berou. Jak tam vypnout, je mě nejde. Ale počkej. Nevím, Co teda udělej Aldirit, ne? takovej ten tvrdý. Nepočká to už A nebo- 12 minut? What's behind me? Co Sorry, to dal Alt Delete, no jedině. Soul Society To summon zkouším, gate jenže- to the inner walls. Mně se to otevře pod tou That's hrou. fine, that's fine. Jo, tak to jsem Je to vypínal mrazí. celý, to jsem vypínal celý počítač. Fucking bomb them right now. Natvrdo jsem vypnul celý počítač, I to se don't mi see taky a lot stalo. of mages in the balcony. No. Yeah, I'm fucking worried. Yeah. right now. Tak říkám. Where is Budu tu za chvíli. The guy would jump was on the castle, on top of the castle, jump. Na tvrdo vypnout počítač, přečkrat ho. Can we get more people on the fucking balcony and destroy the Hlavně fucking musí to golem? stihnout do konce siege, aby přišla odměna. Odstřelit elektrárnu. Tak to 12 Assassin minut. party, keep looking A, out for the cool. jumping golem, Asi. for the next jumping golem. 11. Dám se na čerňák. Ono nás neslyší, podle mě. Že se tady není, no. He's dead, Minigami, you stay up there, Minigami. You don't even come down, you stay up there. Which guild are you? Jestli někdo na server si zkusím poslat a my to je. Expedici, mě doběhli akorát. Bude to na Hey, videu. give that guy advisor. Give Minigami. No, you left, no way, you left. Je přemluvila jsi mě. Yeah, it's too late. Proto jsem si je poslal na 2 No hoďky. way. It's fine. Just come back to the... Jsem Mě poslal. už Poslal. 2 dny so we nechodí, can ty do, vole. Já to the nemám second. zaplý vlastně. Just come Takhle back se so dělá in progres. case there's another jumping golem, so you can follow him. A vidím, že všechny brány jsou rozbitý, jak časem někdo neběhá. A dneska dáváte Among Us. Okay, it seems Ale like there's já some bych action dal. going on. Žena Tak říkala, jo, má, že se do přidá. hospody, no. Jensen party. Jdeš on do the hospody? rooftops. Junior Zase no. party on the rooftops. Aha, tam jsou více jak doma, do prdele, Což- tenhle. a- Tak z hospody budeš hrát. Foxy party on the rooftops. Což ještě jednou, prosím? Jseš Ačko. Ne, to jsem slyšel, to druhý. I want all Je z alone hotspody, boys budeš just hrát staying s náma. here in the middle, not doing Povinně. anything, pushing out To nevím, right now jestli to the zvládnu, fucking no. respawn in the middle. Don't take the respawn. Push Anda. out. Push out. Jako dneska jsem Počkej, měl já hodně na mále ráno. Staying here, AFK. Hele, už co? tady Rajka. Když jsem No, měl dneska ještě na nejsem mále další. ráno, Nights. má jsem se poblil. The real Máš 10 minut, aby si se logla do hry.
Just go out, push. Kamo, my jsme pili nějakou sračku, počkej, já si vzpomenu. To go není na nás asi, co? Usual parties. Go outside. No. To bylo něco jako whisky, podle mě. Já nevím, jako podle mě tady by měli vždycky být nějaký lidi, jako tady na tomhle spolu. Go outside as well, to the middle respawn, push. Hráli jsme dosti a mně se nedařilo, tak jsem furt Jdeme na rajo a půjdeme push, middle. Hráli jako nějaký chlastací dostihy nebo co? Já mám Naruto dosti. Ne, jako obyč, ale mně jak se nedařilo, tak jsem nedělal nic ale jiného. já ho vůbec neslyším. Ani trochu. Ty máš Naruto dostihy. Monopole. If you see a golem Pusty. getting close, well, the golem is not going to do anything else. Just this. Right, yeah. Okay, Tady, I pozbiju. need a few more pigeons. Ona není tam on Madara. because I only sent 3 Tam jenom parties. Itachi. It seems like there's only 3 pigeons right Že co tam je? Tam není Madara. here. Uchiho Madara. Já jsem měla vždycky ráda Itachiho. Ale já mám radši Uchiho Madaru. A to je záporák. A co? Já jsem dělala ráda. Neviděla až To do je ten týpek, co tam spizdil celou tu jejich armádu. Já vím, To neviděla až do kterýho Ale mi... Borec, je tady Borec? It's not ours, by the Jump way. golem coming now. Já ho vytáhnu, Jumping čumte. golem? Close to the wall. Everybody, Aha. go to, kill the jumping golem, kill the jumping golem, go for the jumping golem. Jde do trůnu, jde do trůnu. So in G and Covenant back to point 10, pin 10. Je na mě. Monogami, it's your turn. Já to stanu tady. Skoč díkama na toho golema. Počkej, mi tady řežem borca. Shadow Já jdu na to. step and follow. Kam se zase odběhli? Tady časujeme jednoho, ne, aby tady nedal ten. Aha, já jsem přepad, vole. Oh, he missed the jump. Kill him. Aha, ty jsi tam. Díkama, skočte Okay, na Anyone něj. with a dagger, just follow him. Jo, já už Anyone běžím, with já a jsem dagger, musel follow him. dávat Bčko, já jsem to přeskočil tím Shadow Strikem. Everybody from sub G. Yeah. It's the same as He's going to miss it. He missed it again. Dělá nebo co, já to nechápu. No, No, musím přeskočit Trolí. na ty. Někdo otvírá bránu. Levers, guys. Někdo otevřel bránu. Fucking blind. Kterou? Ne, chill. ne, to musíš obě páky najednou, někdo vzal jenom Aha, já jednu. jsem slyšel bránu, víš, Outside jakoby. and it's not Jo, out. There's jo. some Já jsem party taky come back. slyšela. Everybody who has it outside and it's not part of this. Ah. Come back right now. Right now. Guys, people are going into the throne room, by the way. Showing why I need way more people in the throne room right now. There's one guy Je tady ve who went into the stealthu. throne room, invisible. Overthrown, go back to your position, 8 and 9, overthrown. Back to position. Okay, I don't need everybody inside just because one guy went invisible into the throne room, guys. Chill. Just stay between 8 and 9. Prasil jsem hoši. He's jumping golem is still there. He's jumping to outside. Okay. Nevím, jak je to těžký hrát za to jumping golem. Listen, Master, take Očividně out hodně. the point outside the gate. Get people Počkejte, on nás teď odvleče pryč. Okay, everybody, all the mages from every guild, go in the Yes, middle, yeah. go to the middle. Everybody that I sent out Ty to seš the tady jeden. rooftop, go back to the Jo, balcony. zůstanu tady. Everybody that I Tady sent jsem, to no. the balconies, to the rooftops, go back to the balconies. Hold the choke. Je někdo hold na the druhé choke. straně, na té 607. Na 6 se zabíme teď toho Overthrown goes jumpinga. back to ping 8 and Máš 9, být tady. and so in G. Myslíš, and že ho Covenant hitnu, goes nebo back ne? to pin 10. Nehitnu, co? Hele, je to Everybody nějaký just do člověk. your thing. Koho teď říkal? 6 minutes, guys, 6 minutes. Co je? Okay, Golem is trying the other side. I didn't even know you could go to the other side. That's fucked up. That's really bad for us. Do we have someone following him? Yeah, Minigami. Minigami is a fucking menace, man. Tady chodí hrob, ty vole. Good job, guys. 5 minut.
Lunaři to tam docela ničí venku, We jako. keep our position. We don't go outside for now. Like Murtag, Fura, go back to the balcony, please. A tam, kde máš kily, tak tam máš takovou jako obrázek hradby. Tampagon is dead? Status. Okay. Like it's 5 minutes, okay. Jo, takhle. Overthrown, push out to the choke. You can push out to the choke and kill people close to the respawn, but don't push out too far away. Covenant, you can leave right now the respawn 10 and we leave some G there. Covenant, you can leave and push out, push out, push out. Pušujem. Kam jdeme? Teď říkal, že můžeme lívnout desítku. Why is that? No, I said Covenant. Bránou There's hlavně. nobody else in Vám ping ze slabé. 10. Come on, we need a little more people in ping 10. No, no, Vásky. not everybody is Skáču do leaving. něj. Why? Poněkud jsem zabila. I will stay, I will stay. Guys, don't push out too far. Stay on the balcony. Stay close to the rooftops, please. Because if we Rajko, get dej, the to je fucking healerka invisible nějaká. guy into the throne room, we are fucked. Koubej healerů. Assassin party, be careful with the summon right now. Like, if they get into the throne room in the summon, we are Pojď, fucked. pojď. Du. Letím k vám, hned vám dám provázky, kdo lítnu. Pojď, Jožo, pojď. Jo, ona je ta brána otevřená. Mám provazy. Pěkně, to je Adel, Joža, nádhera. Covenant can push Pokračujte. out Trošku se stáhnu. close to the middle respawn, but don't go too far Ježiš, oni se away. mě tam přitáhli. Já nemám cooldowny a my jsme taky přitáhli jsem do vestu. Position. Já nevidím nikoho, ale můžu útočit na vzduch, kámo, to je povíč. I will take a look at the balcony. A jen vidíš tu spíru, jak se odráží vzduchem. Don't push out too far, guys. Have some fun, but don't Heal. push out too far. Okay. Už jdeme pravou stranu, jo? Pravou stranu. Provázkám ready. Dávám. Good job. Já jsem ve stunu furt. Já jsem ve feedu. 2 more minutes. I see people fighting in Narnia, but I will not say names. Bych vám rád provázky, ale Remember, asi you guys. jsem to Dobrá řežba. No, už nemám nic, čím bych tě mohla zachránit. Not gonna lie, Vás we dávám should po take tebe that fucking kolečko, village jo? point off Silent Okay, Hill. try to assassin parties try to take pillage points. Like A že it's time flash to do it, wave. yeah. Don't take Was it- pillage points on the right side, guys. Right side, we promised the alliance that they will have right side. So OK, go to the left side, nemáme please. být na pravý straně. Never tady mind, aliance. never mind. You, apparently it doesn't give anything now because they got Hey, red hey, there's one guy coming in. Máme jít jako na levou, nebo co? Invisible Stáhnout one se. guy. Stáhnout se na ten střed. Zrovna mě to bavilo tady. Mě taky. Máš Na řežba. levou, můžeme jít na levou. Tak jo, Volo nic říkal. Já už tady řežu, kde jste? He's trying to take Tady. a village point. Ale That's the wrong point. I think he forgot that the reason No, was on se that. tady nedostanu. Řezník z Vysočiny, vole, a pojď. Kamu, abych si to tak užíval, tenhle event, kdybych Tady je měl. trochu moc lidí. Au. Kompl. jdeme z ní hned znova. 1 minute, guys. 1 minuta, to je easy. Za 10 sekund. Čekám na středu, jo? Ne, já jsem se překlikla. Adel už tam je. Okay. Kejte. It is Lina. It is very fun, yeah. I have 1 assist. Ne. Já jsem googla, už do pičí. Well, I'm winning then. Třebuju Hilfe,
Guys, push out everyone if you want. Just push Já out. dám tam tady I don't care kolečko. anymore. I will stay in the throne room, which it's the Nalevo. only thing I matters. Ne, já mám... Go, Ilya. Get the dusters quickly. 12 seconds. To nestíhám asi. Tam už to běhnout. A já jsem se spavla, tady. 4-3, já jsem mrtvej. Jo, tak 29, 103, kurva. Ty vole, nedostanem žádný prachy, jo, what the fuck. Já mám Jak to? Jak to, že nic Ne, nedostanem? Protože jsme neměli žádný pillage zone, ale dostaneme, protože má aliance, nebojte se. To doufám. Proč jsi měl prvníčku teda? Oh, Jaký byly vaše staty? 30, 120. Ale můžeš si to rozjet To samý, co v té ty. tabulce. Úplně. Já Dobrý? 25, 47. Já jsem měla 1,89. Hele, Ne, hledám to v 39. té tabulce, já jsem to zapomněl. Time, A. 90% of the Jo, players počkej, já have tam more mám fun. daný suverény, aha. And I'm sorry about the 10% where Budeš mít Suverén. killy a smrti, ne, bez asist. 28 kilů, věřím, že jsem měl. closing stage. Ne, počkej. If you have any questions, ask Michael. Goodbye. Tady, Adel, 28/9. Tady mám. 9 smrtí. Tak to je dobrý. Wait, what the fuck did this guy just say? Hej, já tě neslyším, mamo, třeba. Chápeš? Já tě neslyším, mamo. To Já něco to tady šíleného. dává na tady furt něco Mamo, chápej. Denisa z 67 killů. Něco Vytáhl šedík docela. za partu a já jdu trénovat na pondělí, ty vole. neslyším. Počkej, no. Co na pondělí? Já to tady nikde nevidím, sakra. Že jdu trénovat na pondělí. Denisa Co je trénovat na pondělí? Co je Jo, to? aha, už jsem.